Dámičky a pánvičky, já vás tu vítám u dalšího dílu, jak jinak než ze Zootikon. A je to Ranonázou už asi šestý díl, tak se na to jdeme vrhnout. Takže jo, dneska tu máme teda už méně místa, od minule se nám tady změnily tady ty legendární poli, asi jsou uvnitř, a tady ty malí králíčci. Já doufám, že teď mu bude zvuk v pohodě a budete mi víc rozumět, já se budu snažit mluvit víc nahlas, ale teďko mi nějak v krku blbne, takže mluvím trošku divně, jo, tak snad to nebude problém. A vy jste si psali tady o Leviatana. Leviatan, ano. Tak se jdeme kuchnout, jestli se něco o něm dozvíme. Tak, je to mytologický zvíře, že Pelagi, takže je to vodní zvíře, asi jo. To tak to bude asi naše první zvíře. Jo, že se ho občas spletli s Moby Dickem. Tak vypadá to, že se dá dát normálně. Že mu spravíme nějaký hezký výběh, co vy na to. Takže jo, se jdeme na to vrhnout. Plot. Takže určitě by jsem tam dal nějaký elektrický. Protože je to docela silný zvíře, takže dáme hop. Tady to necháme normálně. Tady to dáme takhle. Tam bude ještě to pro ošetřovatele, aby se neřekl. Tady to dáme... Jo, to vypadá dobře. Přímo nějaký plot, který by šel pro něj. Tak aby to nevypadalo blbě, že jo, samozřejmě. Jenomže tady není skoro co použít, aby to nějak vypadalo. Mně už dochází nápady, ale dám sem asi tu ten. Ten vypadá dobře. A když stihneme to. Tak jsem se rozhodnul, že pro vás udělám i toho Phoenixa, o kterého jste si psali. Tak uvidíme, jestli nám na to zbyde čas. Já si to musím spočítat. Takže tak docelý to musím natáčet. Tak ne, jakože bych musel, ale chci to natáčet, protože mě to baví. A opravdu kvůli těm pár hejtrům, který mě hejtějí, kvůli tomu neskončím, protože vím, že tady je i pár z vás, který prostě se na tohle to rádi kouke a pro ty klen. A dělám to s radostí. Takže, teď mu tady změníme teda ten palaktik. Tohle se krajinka se mi zrovna moc nelíbí. A hádám teda, že on je přidělaný krokodýl nebo něco takového, takže musím dát takhle hezky vodu. Všude až tam dozadu. Že určitě rád, ale toho jsem nechtěl, takže vrátíme všechno zpátky. Ano, měl bychom si teda dělat větší pauzy. Tak já doufám, že ten hlas budu mít v pohodě a že mikrofon mi zase nedělá nějaké kraviny. Takhle. Já doufám, že se vám líbilo video s Dudem, když jsme natáčeli Skype. A jestli určitě chcete i naši videa z Minecraftu, napište to do komentářů. A já jsem přemýšlel, že bych se správcema toho serveru natáčel různý mapy, adventure a takovýhle věci. Teda pokud oni budou mít zájem, protože já si myslím, že oni mají ten zájem, protože už jsme se jednou pokoušeli. Ale to nám jaksi tak si nevyšlo. Byli jsem s tím nějaký problémy, takže doufám, že teď už by se to nějak vyřešilo a
že bychom ještě mohli s Alexem natočit nějaký video. Takže doufám, že i se k nám budete podívat, že nám se tam změnilo. Prakticky, když jsem dělal tu reklamu, tak to bylo úplně začínající ten server. Takže já si myslím, že teď, když tam přijdete, tak nebudete vůbec zklamaný. Čo, dáme si jim sem nějaký masičko, tady nějakou vodičku, hračky, rybičky, ano, takže to jsem si myslel správně. Tak, ještě nějaké jim dáme sem. Nejsou tak lepředu, pak si vyhrajeme s kamínkama. Máme čekujeme takový to, myslím sem, sem. Takže možná, že to budou přetexturovaní leguáni, jenom trošku větší. Protože leguáni většinou žijou ve vodě, stromy nemají žádný. To mě mrzí. Víčky mají jenom tady ty. Vypsí korál. No tak fajné. To si potom budeme muset akorát vyhrát s kamínkem. Doufám, že jich tady bude víc, ano. Tady víc, protože tam máme ještě naše. Jdeme sem takhle. A jak říkám, tady na tom není nějak moc co dát, protože jste si sami všimli, tak stromy tu nejsou, takže je tady jenom jeden, tak. No a takhle už bych to mohl nechat a bylo by to naprosto v pohodě. Ale jak mi moc dobře znáte, tak prostě pro mě takovýhle výběhy nejsou, takže já si ještě dokořením tady těma krásnýma kamínkama. Přítra. Tak. Tak nějaký technický vstup do vody. Tak. Ještě bychom mohli nějaký. Tak. Ať to vypadá jakoby, když koukáte třeba na nějaký pravěký filmy, tak víte, že takhle většinou na těchto pobřežích tady toho oceánu bývají takovýhle skály, na kterých si dělají něco třeba ty pterodaktylové, anebo takhle. To je další věc, kterou jsem s váma chtěl probrat. Jak už si můžete tady všimnout, tak nám tady už zbývá prostě hrozně málo místa. A co to znamená? No, že už se blížíme ke konci. Ale nebojte, bude další série. Ale na to si musíte počkat, já vám neřeknu, jaká to bude. Já vás chci napínat a chci, abyste se prostě na tu sérii těšili. Takže doufám, že se na ní těšit budete. Že mě budete sledovat nadále. Tak už nás je 41. Což asi za to nejvíc vděčím Dudovi, že prostě jsme s ním natočili ten Minecraft. A že mě teda dává do jeho popisku videa. Ale o tom jindy. No, pak jsem měl ještě takový jeden návrh. A to takovej, že by jsem, to říct, že by jsem, pardon, teď se mi to seklo. No, je to takový návrh, že by jsem dělal recenze na hry. Že prostě by jsem si stáhnul nějakou vaši hru, kterou hrajete a zrecenzoval bych vám ji prostě nějakým způsobem. Jo, takže už vidíme, že tady už plave jeden, druhý se šel najíst, ale oni jsou asi trošku zasypný. No doufám, že mi kvůli tomu nepadne hra. Protože to si to uložím. Takže já se vám omlouvám za střih, ale musel jsem si to uložit, by náhodou to spadlo, aby jsem jedině všech mohl odstranit. Zatím nenatáčím nějak moc dlouho. Takže se vrhneme ještě tady na ruského Fénixe, který žije v boreálním lese a jak jinak než v Rusku. Tak, co se o něm můžeme dozvědět, co asi o něm každý ví, tak je to, že prostě je to pták, který se umí zapálit a prostě hoří. A pak, co můžete vědět z Harryho Pottera, takže když umře, tak se z něj stane popel a s tou popelou se znova zrodí. Tady žije asi 500 až 1000 let. To je zajímavé. A je to mytologický zvíře, takže ještě nebylo spatřený. Tak. A mě tady napadnul nápad, jak jsem to mohl udělat. Celkově.
Sice jo, chápu, že mi některý možná z vás řeknou, že kopíru Ruda, ale já jsem to viděl u Dzo Tykonel 14, takže podle ní to budu dělat, ale Dodo udělal něco podobného, takže prosím za to nehejtujte. Já opravdu o to nemám zájem a prostě chci jenom, aby se vám to líbilo. Já vím, že to není můj nápad, a prostě chci mít tu zkrášlenou zoo. Ne, takhle ne. Jsme dal moc. Ale že by? Jo, takhle. Z toho hodím. Většinou jedno, ne, to se mi nezdá. Již co mi to dělá? Ale je to na stejno, to je dobrý. Takhle. Takhle. Tak. A teďka si tady dovnitř dáme pětkovou tuto. Jinak ten skyblock bude vycházet pravidelně každý víkend, teda pokud se do toho Dodovi bude chtít, si bude mít čas natáčet, protože to nezávisí všechno jenom na mě, ale i na něm, že jestli Dodo bude mít čas, tak bude z skyblock. A nebojte ode mě, budete mít teďka videa zase častěji. A jak jsem vám říkal, no, musíte mi prominout tu ruku. A to, že prostě teďko na to není tolik čas, že se snažím přehánět ty práce. Ale tak to už je můj problém. To s váma nemá nic společného. Takže takhle by jsem to dal. A teďko myslím, dáme prostředit ten boreální les. Tak, takhle krásně. Kdyby jsem dal ještě. Jak to bude vypadat? Tak špatně. Dáme pryč. Tak musím. Pardon, já se snažím fakt mluvit nějak na vás, aby prostě jsem tam zase nehůněl. A to jak si tak si nejde, no, on je to docela problém. Ale dáme takhle prostřed, jo. Ze Phoenixu venec, naši vodu asi zřejmě, ale to vůbec nevadí. Dáme bobulky, dáme jim se bíka, píky pro ptáky, tak, hračky. Tak to jim se dáme toto. Určitě tady ten strom. Z toho oni mají tohle, z toho, tak to musím dvakrát dáme, takovou vedle sebe. Stromy, no, s čím já bude problém. Asi jsem to měl prvně zastřešit, tak jo. Takže teďka menší střih, já to jenom zastřeším a bude to fajnový. Tak jsem zpátky a už to tady máme zastřešené. Což netrvalo to moc dlouho, ale tak je lepší, když jsem to přes střinu. Takže jo, vidíte, že tady takhle bude ten výběh a tady lidi půjdou kolem a můžu se koukat na Fenixe. A my jim to jdeme ještě doupravit a pak se spolu rozloučíme a já půjdu natočit další video. Asi to bude zřejmě ze spor, který jste mi řekli, že mám točit dál. Takže budu doufat, že se vám to bude líbit. Já nevím, jestli to přesahuje nebo ne. Asi ne, když mi to zvoluje. To bude reálně, ale jste, že tam toho dáme hodně. Tak. Tak, keříčky tady hezké dáme. Nějaký mešíček, protože oni se v tom velice rádi. To.
jak víte. Tak, doprostě dáme takhle skáličku, ještě nějakou menší dáme sem takhle a sem. Tak, to je všechno, takže dáme sem ještě takhle od každého páru jeden. Můžu ho rozmnožovat. Zvedneme, co tam je. A máme to takhle udělaný. O, tak tady nám trošku ty stromy koukají, tak doufám, že to nebude zase takový problém. O, tohle co bude asi pro tenhle zděl všechno? Nebo já nevím, co bych vám k tomu mohl říct víc. Jak jsem vám už říkal, tak jsem se vás ptal na názor na ty recenzované hry. Co chcete nebo ne. Byl předtím to hnízdo. Já si chci pokusit najít to mládě tý loch dnes. A to se mi asi nepodaří. Většiným badatelům se to nepodařilo. No, uvidíme. Zkusíme se teda kouknout potom. A, cože by tohle. Jsi mládě, lochnecky. Nebo ty. Nebo ty. Ježiš, vás tady nějak je? Už asi 4 lochnecky tady jsou. No výborně. A to volpi manker. Ten jsou taky pás vejčka, ne? Pokud se nepletu. Jdeme kontrolovat. Jsme zase mu obraz přímo v něm. Ne, vůbec mankrové tady jsou pořád. Jsi tady byl a neumíš je o to? Ty občas si ty jsou hrozný. No, takže takhle to tady mám. A už nám fakt zbývá vyložení místo jenom na asi tak dva výběhy a tak to v timelapse udělám zootour, kde si ukážeme, co tady všechno máme a ukončíme tu sérii. Ale teď už je to vážně všechno a vy víte už kam mířím. Ano, mířím tady k záchodku. A jdu se s vámi rozloučit. A to bude asi všechno. Takže jo, ještě asi budu používat novej ten. Nový loučení, takže mějte se fanfárově a ahoj! Yeah.